Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po delším čase námořní kapitán druhého stupně, pan Vladimír Štáhler. Pane kapitáne, já vás tady u nás vítám. Já vím, že to nemáte rád, ale já to budu říkat. Mně se to líbí. Já už neprotestuju, protože čekám, že protestovat budete. Zdravím všechny posluchače. A jsem velice rád, že se tady opět mohu, myslím, že už po třetí vyskytnout. Ano, po třetí. Takže první téma, který by mě velice zajímalo právě kvůli vaší odbornosti. Před časem se staly případy s těmi zadržovanými tankery. Nejdřív zadrželi tankery Iránci, byly to tankery pod liberijskou a panamskou vlajkou, ale okamžitě začala řvát šíleným způsobem Velká Británie. Tak, jestli to byly opravdu majetku tankery Velké Británie, proč nepluli pod svou vlajkou? A jestli to byly tankery patřící státům, pod kterou vlajkou pluli, proč se do toho ty Angličani montovali? Můžete nám to vysvětlit? Tak se budeme bavit o dalších případech. V podstatě vysvětlit vám to nemůžu, ale já jsem se dneska rozhodl, naučil mě to jeden advokát na penzi, že říkal, když budeš chtít něco něčemu přijít na kloub, tak si to otoči. Otoč, místo americký řekni ruský a podobně. A uvidíš, jaký ti to bude dávat smysl. Takže těm tankérům vám řeknu asi takový první úvod. Zaprvé zaútočit na jakoukoliv obchodní loď plující v mezinárodních vodách. Pod jakoukoliv vlajkou. Pod jakoukoliv vlajkou. Českou, liberijskou, panamskou, vyberte si ruskou, americkou. Je to akt agrese. Zásadně je to akt agrese, pokud použije vojenská loď síly proti takovéto lodi, pak to může být legitimní, ale pokud by tam docházelo k obchodu s otroky, anebo pokud by tam byl podezření na obchod s lidma, což podezření na obchod lidma máme s migrantama a tam to nikomu vůbec nevadí. Takže si to otočte a řekněme si takto. Evropská unie, Amerika, já tomu po návštěvě Donbasu říkám Eurosajus, mně se to hrozně zalíbilo, vymyslí sankce, vymyslí, že Iránci jsou teroristi. No a zkrátka a dobře, protože jsou uvaleny sankce Eurosajusu na iránskou ropu, nebo, pardon, jsou uvaleny na Sýrii, což je ještě lepší. No tak v námořním právu to sice nenajdeme, nicméně akt, ke kterému se sami přiznali, v podstatě, kdyby jsme přepsali někde do nějakých paragrafů, tak bychom řekli, že uvalí-li Eurosajus nebo Spojené státy na někoho sankce, pak mají oni právo na takovou loď zaútočit a zadržet ji. Navíc, když ještě pominu další aspekty, nebo nepominu, spíš, že Bašár Asad, ať se to někomu líbí, je legitimním vládcem Sýrie. A opakovaně. Opakovaně, že Spojené státy neboli SS vnikly do Sýrie naprosto bez jakéhokoliv mandátu. Ano. Nejsem mezinárodní právník, ale z toho, co jsem se dočetl, by k tomu museli mít mandát OSN, ten neměli. Sýrie by je musela pozvat, ta je nepozvala. Na rozdíl od Rusů. Přesně tak. Takže oni zkrátka a dobře si prohlásí nějaký režim za zločinecký. No tak dobře, no tak když ho mají za zločinecký, tak ať tam nevozí svoji ropu, nebo Eurosajus, ať ji tam nevozí. Ale nemůžou zaútočit na tanker, ať už pluje pod jakoukoliv vlajkou, ať už veze jakékoliv námořníky, prostě obchodní loď, která ani v tomto případě nečerpá zpráva neškodného průjezdu, protože Gibraltar... Teď mluvíte o tom Gibraltaru. Ano, ano. Tam přesně byla, tam byla zadržována iránský tanker. Tam byla zadržován iránský tanker. Může někdo namítnout bůh ví, jaké komu patřil, k tomu se dostaneme. Ale zkrátka a dobře, prostředkem Gibraltaru vedou takzvané separační zóny, to znamená, tak jako na dálnici se jezdí vpravo, tak se jezdí i vpravo v Gibraltaru, pokud si dobře pamatuju. I kdyby se jezdilo vlevo, je to jedno. Ale v té úžině nemůže nikdo tu loď zadržet z jiného důvodu, než že obchoduje s lidma a nebo jsou na jejím palubě otroci. To prostě je nemožný. Takže udělali si britský soud, který by kdysi býval vzorem
námořního práva a dodnes se používají precedenci z 18. a 17. století, že se řekne, že v tehdejší době někdo takto rozhodl britský soud. No tak britský soud tuto chvíli rozhodl, že Eurosajus uvalil sankce, že ten tanker jede do Sýrie, no tak jednoduše tam teda pošleme komando Hobsando, obsadíme to a tanker zajmeme. To je, oni se z toho sami usvědčí. Oni se z toho sami z tohohle toho usvědčí. No. Oni to sami řeknou. Oni ho tam zadržovali nějaký čas a pak ho nakonec propustili, protože se tam zvednulo mezinárodní jako odpor vůči tomu a propustili ho. Tak mi vysvětlete, pane kapitáne, proč to tady dělali, když věděli, že ten tanker budou muset jednou pustit, anebo by ho museli potopit, anebo by ho museli ukrást. No. Došly jim argumenty. Řekněme ještě něco dobrého na adresu Velké Británie, protože ještě nějaký soud, e-soud ve Spojených státech rozhodl, že ten tanker má být zadržený a Gibraltar prohlásil, že se na nějaký rozhodnutí amerického soudu může s odpuštěním vykašlat. Hmm. Čili ten tanker museli pustit. Víte, tady se může někdo točit nebo zkoušet točit, neznalý tématu se může zkoušet točit na tom, pod jakou vlajkou, co to bylo zač. Za prvé, když to řeknu naprosto tak, jak si to myslím, tak na všech lodích světa, nebo téměř na všech lodích světa, máme dnes v tom dobrém slova smyslu sebranku z celého světa. To znamená, kapitán může být jedné národnosti, palubní důstojníci, posádka, ty jsou z Filipín, ty jsou z Indie, ty jsou z Čech, neberte to slovo sebranka špatně, prostě jsou to sebraní lidi z celého světa a tak se tomu v námořním žargonu i říká. No a ti lidi slouží na nějakém kusu železa, který je vybaveno k tomu, aby mohlo plavat, navigovat. To železo někomu patří. Ovšem, ten, komu patří, si na to železo může dát jakoukoliv vlajku, čili zaregistrovat si tu plovoucí loď podle podmínek jakékoliv vlajku. Říká se tomu flag of convenience, čili vlajka výhody. Někde se platí vysoký daně, někde se neplatí, někde je to výhodnější tak či onak. Můžeme mít důvody, že nechce být známý vlastník toho, cokoliv. Ale toto opět není nic nelegálního a běžně se to používá, čili ten tanker by klidně mohl plout pod českou vlajkou, pokud by splnil podmínky, za kterých ho lze registrovat. Nebudu je tady rozebírat, ale... Takže já vám zkouším, pardon, to znamená, že jestliže se ty dva tankery zadržované v Iránu, patřící Angličanům, tak jestliže je Angličani z některého z těch důvodů, co jste uváděl, daně, aby se utajilo vlastnictví, zaregistrovali v Liberii a v Panamě, tak ty vlajky tam byly oprávněně. Naprosto. A ta Anglie, nebo Velká Británie, oprávněně protestovala, že Irán zadržuje jejich majetek. Počkejte, Irán zadržuje jejich majetek. No tam zadržovali dva tankery Iránu. No, ale ty byly zadrženy až jako reciproční opatření. Jako na to ano, ale ano. Mě zaujalo, že tam byla liberijská panamská vlajka a protestovala Anglie a jako... Ale jo, jistě, proč ne? Takže to je na tom moři pěkný bordel. To s váma souhlasím, proto jsem rád, že už jsem na penzi a že už na moři nesloužím. Protože bych se na tohleto jako dívat už asi nevydržel. Ale vemte si, nechoďme daleko, aby jsme lépe pochopili celou situaci. Podívejme se na rok 1996 a 97 na konec československé námořní plavby. Měli jsme tuším 17 lodí, pokud se někde plus minus dvě lodě pletu, odpusťte mě to. A ty jezdili pod českou vlajkou, ano. Protože sice to byla československá námořní plavba, ale jezdili pod českou vlajkou. Slováci dostali tenkrát Berounku, tu nějak přejmenovali na Žilinu, dali si na ní slovenskou vlajku. To je jejich věc. Ale k čemu došlo u nás? Zkrátka jednoho dne jsem přišel na podnik, byl jsem vyzván, že se mnou bude rozvázán pracovní poměr. No tak se mnou byl rozvázán pracovní poměr a bylo mně řečeno, že tedy na těch lodích můžu jezdit dál, ale už ne jako zaměstnanec. Ohledně penze mě řekli, že máme demokracii a že si můžu dělat jako co chci. To už jsem tady myslím, že jednou říkal. No a já jsem nastoupil na lodě, který najednou místo české vlajky měli na zádi vlajku Malty.
A byly to stejné lodě, co dřív jezdili s vlajkou? Naprosto. Takže české nebo československé lodě... České už tenkrát. Tehdy české lodě tedy se najednou ocitly pod maltskou vlajkou. Ano. Byly zaregistrovány ano, na Maltě. Na Maltě. Byly vyškrtnuty z českého námořního rejstříku a byly zaregistrovány na Maltě. To já jsem se právě chtěl zeptat, jestli se to někdy dělo i s našimi lidmi, tak ano, jak vím, tak... Ano, dělo se to. Dělo se to, jenomže... A důvod, nikdo neřekl důvod. Ale proč? No tak důvod vám samozřejmě nikdo neřekne, že jo. Ovšem, tady máte jinou věc, která je trošku důležitější. Vlastníkem těch lodí z nějakého mě neznámého důvodu už nebyla Česká republika nebo tehdejší po malé velké privatizaci FINEP, malé privatizace, společnost FINEP, která je koupila. Ale najednou ty lodě byly majetkem společností obchodních společností registrovaných na Maltě. Jako, jak je kdo, jakým způsobem prodal a kde jsou za ně peníze. No to koupil Kožený přeci. No jistě, ale já nemůžu přece, on koupil akcie Československé námořní plavby, ale sám, jakožto, jak tomu říkal jeden kolega, živnost s právní subjektivitou SRO, tak asi byly velký moje společnosti, tak když jsem chtěl převést jedno auto z jedné společnosti na druhou, no tak jsem si ho musel z jedné společnosti do druhé prodat. Na jedné straně DPH, na druhé straně vratka. Nedalo se to jinak, jen tak. Mm-hmm. Čili ta československá námořní plavba musela ty lodě těm maltským Kostár, Kosmún, jak se to jmenovalo, každá loď měla vlastní firmu, tak je museli nějakým způsobem prodat. Takže jak se tam dostali do toho majetku těch malských společností, to nevím. A hlavně, ale kde byly peníze za ně? To se nikdo nedověděl. Ne, nikdo. To nevíme. A nebyly to malý peníze. Hovořilo se zhruba o víc jak miliardě korun. To Tehdy se hovořilo, že naše plavba... No, to bych řekl, že byla hodnota daleko vyšší. Protože když tenkrát Southamptonu zajali Beskydy, tak tam tuším dal prezident nebo předseda vlády Klaus záruku 80 milionů dolarů, kterou taky dodnes nemáme, což je trošku víc. Ale to bych zacházel někde k minulým tématům. Ne, tam, že se jenom v podstatě ukradla bez jakéhokoliv významu pro naši republiku Česká námořní. Obávám se, že ano. Já nedokážu vyšetřit, ani to nechci vyšetřovat, kde ty peníze zmizely. To není moje starost už dneska. Ovšem, jenom vám chci na tomto příkladu ukázat, že vy, když budete vlastnit loď, zaregistrujete si ji v České republice, jste Čech, dobře. Ale když se zítra rozhodnete a budete ji chtět pod slovenskou vlajku, prosím, budete ji mít pod slovenskou vlajku. To se týká malých jachet, to se týká obrovských lodí. Čili pokud ta loď, pokud se majitel té lodi rozhodne a daný stát splní jeho podmínky, může mít jeho vlajku. Hmm. Samozřejmě maltská vlajka je poměrně ještě dobrá vlajka. Panamská vlajka, tam je většina tankérů. No. Nevyznám se v tom, proč přesně, co jsou asi tam za výhody pro ně. Asi ano. Ale máte vlajky jako takový různě profláknutý, jak se říká Vanuatu a podobně. Mm, mm. A to převlajkujete během asi 4 nebo 5 hodin na moři. Mm, to jako máte papíry, vám přijdou přes satelit a jo, to se můžete převlajkovat 3x za den. To znamená, že jestliže se za druhé světové války na mořích dělo to, že se lodi během plavby kamuflovali a brali si jiný vlajky, dělali to Němci, ale oni to dělali i Američani, akorát se o tom tak nemluví, já mám historii toho takové knížce, tak se to považovalo tehdy za nemravnost. Dneska je to normální. Dneska je to běžná obchodní praxe. Asi A další věc, pane kapitáne, na iránský tanker vystřelili hořel. Jestli se potopil nebo nepotopil, jsem se nikdy nedočet. Viděl jsem jenom video, jak hoří. To jsem taky nepochopil. Ale proč? No, k tomu se dostaneme. To byly až další zase tyhle ty. Já bych ještě navrhoval dokončit tady ten problém s těma vlajkama. Prostě oni zajali loď, která jela, tuším, pod panamskou vlajkou, na které našli Inda, na které našli, myslím, že nějaký Rusy, našli tam Filipínce.
Zkrátka tu mezinárodní, já už tomu nebudu říkat sebranka těm lidem, to, pro našince by to znělo škaredě. Tak sbírku. Zkrátka, ano, sbírku mezinárodní posádky. Ano. Co země koule dala? No a ten tanker tam byl nějaké dobu zajatý, no proč ho pustili? No protože jak by ho mohli dál držet? Oni ho drželi od samého začátku, ho přinutili z mezinárodních vod doplout do Gibraltaru, ano. Tam nějaký čas tu ostudu snášeli. No a navíc Irán, ne že by někdo si myslel, že k němu mám nějaký extra sympatie, ale udělal jeden velmi hezký krok. Tu loď přejmenoval, což můžete taky, to si můžete přejmenovávat loď, jak chcete, jenom to musíte dát registrovat do místního rejstříku. A dal na tu, pokud mám dobré informace, čili dal jí pod iránskou vlajku a dal na to iránský nějaký námořníky, i když pak s tím vyplul Ind, pokud vím. No tak loď byla puštěná, Eurosajus si kladl podmínky, to stejný vyřvávali Američani, že ta loď nesmí dojet do Sýrie. Ano, to se tvrdilo. Nechápu, jako z mýho hlediska je to šok, proč by nesměla jet do Sýrie, může jet do Sýrie a nikdo proti tomu nemůže nic říct. No ale na tom bylo ještě jedna krásná věc. Američani toho Inda nabízeli mu 18 milionů dolarů. A to byl asi kapitán té. Ano, ano. Aby tu loď dovezl někam, kde ji budou moct zkonfiskovat. No toho Inda si neskutečně vážím, že to neudělal. Mm. Protože jako sice asi by měl na celý život vyděláno, ale zrcadla by musel odstranit z celého svého domu. A taky by to nemusel dlouho přežít. No nemusel by. Bůh, jistě, že nepodceňujme aktéry tohoto celého činu. No a co se stalo? No, on to neudělal, no a tam se mu zazlívá, nebo opět naše média štvou, že vypnul identifikační zařízení, takzvaný AIS. Toto mají jachty, toto mají i velké lodě, tuším na 200 rejstříkových tun, jste povinen to mít vybavený systémem AIS. A jenže, a monitoruje vás systém Orbcom, to by se zacházel, ano. U břehu pobřežní stanice a většinou někde od 200 mil od břehu to potom přebírá satelit nebo se spolíhá na data ze satelitu. Jenže mezinárodní předpis vám říká, že AIS musíte mít instalovaný, ale ani na ty největší lodě vám nikdo neříká, že to musíte mít puštěný. Čili opět, pokud to ten kapitán toho iránského tankeru, teď už mluvme o iránském tankeru, protože teď už to plulo pod iránskou vlajkou, ten AIS vypnul, no tak on se nedopustil vůbec, ale vůbec ničeho. A tím, že s tím zakotvil v syrském přístavu, pro Boha svatýho, že se dovolávám Pána Boha, ale tohleto přece je v gesci rejdaře. Kam tu loď pošle, nebo je-li ta loď v čártru, v nájmu, tak toho nájemce, jakou má udělanou smlouvu s majitelem, kam ta loď smí, nesmí, ale do toho nikomu, ani Eurosajuzu, ani Americe nic není. Takže on pokud si s tím doplul do syrského přístavu, pak zřejmě splnil to, co po něm chtěli jeho nadřízení, no a za tomu tedy budíš čest. Co k tomu dodati? Co se dalo očekávat? Teď se dostaneme k těm tankerům, který tam k revoluční gardy zajali. No, co jste mohli jinýho čekat? Že jo, oko za oko, zub za zub. Spáchali se takovýhle hanebný čin. No tak za sebou nese nějakou odvetu. Hormuzský průliv opět je mezinárodníma vodama. Pozor na rozdíl od Kerče, který je vnitrostátníma vodama. Že byli zajati v ománských vodách, víte, nevím, nikde jsem nečetl, že by Omán protestoval, jestliže si může mít Omán klidně, tak fantazíruju s Iránem nějaký smlouvy o poskytování pobřežní stráže, čehokoliv. Já nebudu dělat Iráncům žádného advokáta, ale oni je obvinili z toho, že narazili do nějaké dřevěné lodi nebo rybářské a že jim neposkytli pomoc. Já to nebudu komentovat víc, než že těch záminek, pokud by někdo chtěl, tak mu jich tady neříkám 10, ale se 3, když si budu lámat hlavu, tak 5 najdu. Kde najdu důvod? Přirozeně byla to odvetnej čin, nebo já nemůžu říct, že vím, že to byl odvetnej čin, ale nic jiného. Lze to předpokládat z vývoje situace. A zase následoval
opačné strany odvedná. Přesně. A to, že někdo střelil do obchodní lodi, tamhle u Džidy, no tak na tohle to už jako mít nějakou omluvu nebo něco, tady se zřejmě, to, s tím ať si lámou hlavu vojenští experti a ti, kteří se vyznají ve střelách, já to nejsem. Jinak jediný, co můžu říct posluchačům, že přístav Džida je velmi známým přístavem, kam se ani nezajíždí, kde se háže kotva a lodě tam berou relativně levný palivo. Je to v Saúdské Arábii. Opět, jaký byly okolnosti, proč, čili byly někde zasaženy v místech, kde se přečerpává palivo. Nechci tím nic říkat, je to jenom taková trošku divná věc, že zrovna u Džidy někdo na ně vystřelil. Čili někdo střílel na loď, která si plula, ať už kamkoliv, ale byla to loď civilní, nikdo neměl žádný důkazy a nic, aspoň o tom nevím, že by na palubě byly nějaký zbraně, otroci nebo cokoliv jinýho. Či nech to spáchal kdokoliv, tak se má čím chlubit. Ono taky byly vidět ty videa, jak to hoří tam, bylo to zasažený prostor lodi, ale já už jsem se nikde nedočetl, jak to s tím tankerem dopadlo. Jestli se potopil, nebo jestli ho uhasili. Nikdy jsem nic takového nečetl už. No, pane redaktore, kdyby se tam potopil, tak o tom víme. Protože Rudý moře není tak velký. A tohle byl, pokud se nepletu, 330-metrovej tanker. Byl velký, ano. Jo, to nebyl drobeček. Takže nějakých pár set tisíc tun ropy nateklí do Rudýho moře. O tom bychom určitě slyšeli. O tom by mluvila Greta přeci. Pro boha jenom to ne. Ano, přesně tak. Takže protože o tom Greta nemluvila, tak spíš si myslím, takovýhle poškození, i když závažný, tak oni mají možnosti, jak to uhasit. Samozřejmě něco do toho moře vyteče, je to zločin a myslím si, že ten tanker, tak jak jsem se jenom na to díval, takže to v pohodě přežil. Jestli ho někde někam odtahli, nebo co s tím udělali. To už jsme se nevěděli. Ne, to už je někde zřejmě v zájmu obou stran. Takže máme vyřešený moře. Ale vy nejste jenom bývalý námořník, ale i současný člen československých vojáků v záloze za mír. A jak jsme tady už říkali a četli a už jsme se to probírali, tak pan ministr vnitra Hamáček namísto toho, aby se snažil zabezpečit proti, zatím jsou to výjezdy migrantů z Německa, kteří tam berou dávky a jezdí se bavit tím, že tady otravujou a někdy znásilňují, někdy taky zapíchnou nebo napadnou naše lidi, tak aby zabezpečoval hranice, třeba i za pomocí národních domobran a nebo československých vojáků v záloze. Konec konců to ministerstvu obrany československí vojáci v záloze několikrát nabízeli, aby že s nimi budou spolupracovat. Tak ministr vnitra připravuje zákon, který chce postavit československé vojáky v záloze a národní domobranu a zemskou domobranu a všechny ozbrojené skupiny mimo zákon. Odůvodnění to je tím, že naši čučkaři, jak je nazval pan prezident Zeman, BIS, tak, že obě dvě nebo všechny tři tyto subjekty označují jako bezpečnostní rizika státu, protože jsou to ozbrojené skupiny, které by mohly ozbrojeným způsobem chtít převzít moc a změnit systém a režim. Pane kapitáne, co tomuhle říkáte? Československí vojáci v záloze za mír jsou zaručeně, pokud to řekl pan ministr, tak jsou určitě obrovským bezpečnostním rizikem. Zřejmě proto, aby nebyly vidět ty opravdový bezpečnostní rizika. Já se tomu musím smát, protože můžu vás ujistit, že nikde žádný střelby nepořádáme, nikde se nesnažíme cvičit, abychom něco přepadli, abychom cokoliv někde zdevastovali. Zkrátka a dobře, naším obrovským hříchem, jak bylo řečeno i
ve zprávě o extremismu, mimo jiné se v něm nachází v té zprávě i pan prezident, ano. Za rok 2018, nachází se tam SPD, čili demokraticky zvolená strana. Je to opravdu úžasný elaborát a jak jsem se dozvěděl, tak jedno z nejhorších rizik a bezpečnostních jsou různé dětské dny, které my pořádáme, my je nějak moc ani nepořádáme, i když i to se stane, ale spíš pokud z nás někdo něco umí, jako já třeba lézt, no tak vezmeme kus lana a jdeme na nějaký dětský den udělat lezení. Tam by se měl pan ministr podívat, kde teď jsem to dělal u Uherského Hradiště, krásný dětský den to byl, kde jsem měl lano ze stromu asi 5metrový a pomocí sedáku horolezeckého a smyček se měli děti dostat nahoru. Nejstarší účastník to dal 67 letej, nejmladší asi 5 letej. Ovšem legrace na tom je, nebo legrace v uvozovkách, že 70 až 80% byly dívenky na chlapečky, buď to tam visely, vohnutí do skoby, protože nemají břišní svaly, anebo maminky měly strach, když byly metr nad zemí, aby náhodou jim nespadly. Byly jištěně ty děti? Pane redaktore, byly jištění tak, že zaručeně ty dvě lana, každý to lano má nosnost 2,2 tuny. Měl jsem tam ty lana pro jistotu dvě. Takže jsem to měl jištěný minimálně na 4 tuny. Ne, já myslím tak, aby z toho nemohli vypadnout. Ne, to nemohli. To určitě nemohli. To nešlo z toho vypadnout. Mamánci. Horolezecký sedák, zkrátka, dobře utažený. I kdyby, zkrátka, bylo všechno 200% toho, co má být. Pro jistotu děláme s dětma. No a pokud tedy děti vychováváme tímto způsobem, no tak jsme si dovolili tu úžasnou drzost jít, a poněkud aspoň ty děti, kterým ještě zůstal zájem a ty osvícený rodiče, který jsou, tak jsme si dovolili nebo si dovolujeme dělat dětské dny. To, že tam přijedou hasiči, to, že tam přijedou lidi, homo sapiens s mozkama, jak říká tato zpráva o extremismu, že se snažíme do nich prosáknout, do těchto jednotek a infiltrovat je, no tak já nevím, jak je infiltrujeme, ale oni tam kolikrát přijedou a jestliže nás starosta o to požádá, no tak proč bychom to neudělali? My tam těm dětem nic do hlavy nenalíváme, kromě toho, jak se leze bezpečně po laně, jo? Jak se ošetřujou ranění. Tak pokud stát toto chronicky nedělá, no tak si dovolujeme tedy tuto práci. Alternovat stát v podstatě v té řekl bych, tělovýchově. Ano. Takže když se vytrhnou z kontextu věci mýho kolegy Ivana Kratochvíla, který nám dělá velitele, no tak samozřejmě, že je z toho nádherný spot pro lidi jako je Nora Fridrichová, kteří si z toho udělají naprosto to, co přesně potřebují. Jsou to profesionálové, jak je vidět, umí to bezvadně, působí to veřejný pohoršení. Takže my nic nechystáme, ale teď zkusme jenom přemýšlet. Co by se asi tak stalo, kdyby parta československých vojáků v záloze za mír se pustila a šla udělat útok na poslaneckou sněmovnu nebo útok na vládu, no tak nás pochytají, v tom horším případě postřílí a bude po nás. A tady celý naše slavní čučkaři, mně se to hrozně líbí a nakonec jsou to, cituji pana prezidenta, i když myslím si to taky, no tak jdou a tito lidi z nás udělají nějakou nebezpečnou složku. Oni si neuvědomují. A stačí se podívat na historii, kdy o tom, jaký bude vývoj, rozhodla ta mlčící většina, která nevolí. Nakonec komunistický režim skončil Jakešovými výroky kůl v plotě a pak se lidi hnuli. Nedávno jsem viděl krásný video, mám ho i na VK, jak jsme přísahali, nebo nám bylo říkáno, že naše budoucnost je v rámci Velkoněmecké říše. No, já nebudu říkat, každý poslouchá, co nám říkají, jak jedině z EU na věčné časy a nikdy jinak, takže jsem přesvědčený o tom, že až vláda v Bruselu nebude tak pevná, jak je, takže pak ta mlčící většina může promluvit, ale určitě ne českoslovenští vojáci v záloze za mír. Ti jsou tady od toho, aby združovali ty, kteří třeba na té vojně našli něco pozitivního,
a kteří vidí nutnost tu mladou generaci trošku vychovávat, když ji nevychovává stát, který by ji vychovávat měl. A nehledě na to, že mezi těmi mladými, a já to tady vidím přímo tady u nás, je spoustu kluků, kterým, jako většina kluků, všichni kluci si hrajou na vojáky, co si budeme povídat, ale tohle to jsou teenageři, nebo řeknu náctiletí, aby mi nebylo vyčítáno, že mluvím anglicky, tak náctiletí kluci, kteří jsou oblečeni v těch maskáčích, mají ty airsoftové pušky a tady v lese za námi si hrají na vojáky. Bojují proti sobě dvě skupiny. Co je na tom, pane kapitáne, špatného? Když by tyto kluky vzal do ruky nějaký dobrovolník s vojenským výcvikem, vystudovaný voják, a řekl by jim takticky a všechno, a řekl by o tom hraní si na vojáky něco pozitivního. Já na tom nic špatného nevidím, ale ono jim to vadí. Oni protiž vychovávají tito lidé, jako třeba Ivan Kratochvíl nebo vy, potenciální odpůrce poslušných ovcí. A to oni nepotřebují. Není to tak náhodou? Tak když si tady hrají děti v lese, to, že jim rodiče koupí airsoftku a pošlou ho ven stejně jako s mobilem, no tak nejsem odborníkem, nechci si na něj hrát, ale asi se zřejmě příliš nepletu. Airsoftová zbraň je zbraň kategorie D. To znamená, že je to zbraň, no a jak říkáte, zřejmě by někdo, kdo té zbraní rozumí, měl ty děti odborně vést, aby se s tím neublížili, protože i airsoftovou kuličkou. Ale já myslím, že oni mají nějaké vedení. Tak pak je to v pořádku. To já mám, že no mají, ale já jenom říkám, že kdyby českoslovenští vojáci v záloze takovéto zájemce mezi těmi náctiletými vedli, že by to bylo pro ty čučkaře potenciální nebezpečí, že by se náhodou mohli tyto děti, že to jsou děti, ty náctiletí, najednou cítit Čechy. To je právě to nejhorší. Je třeba děti z jejich strany zdecimovat tak, aby neměli pokud možno k ničemu úctu, neznali naši historii, nikoho si nevážili, ničeho si nevážili. A zkrátka, co se jim předhodí dnes, aby brali jako konzumní oběd a zítra bude zase, nebo večer bude večeře a všechno je pryč. Já si tady ještě dovolím na téma těch čučkařů jim dát takovou malou zamyšlení. Víte, je krásný, opravdu nádherný si přečíst, že Biska vydá zprávu, ve které napíše, že v Evropě terorismus klesá. Ono, nikdo z nás asi není hloupý z posluchačů a přečte si, že zaútočí někdo na policejní stanici, tam kolega zabije 4 své kolegy ve Francii, nejdřív se toho chytí jako teroristického činu a pak se napíše, že ho zřejmě postihl amok. Tak jistě, že pokud to statisticky správně vykážeme, no tak můžeme říct taky jednoho dne, že terorismus v Evropě nemáme. Ale že si toto vezme profesionální informační služba a řekne, že je třeba hledat hrozby v Rusku, no tak ať jdou a hledají. Houby se najít dají, ale obávám se, že je to opět nic jiného než hledání zástupných problémů. Ale lhaní. Ano, je to vědomí lhaní a já se bojím těch darebáků, kteří ráno jsou propuštěni z detenčního nebo z kriminálu německého a v 11 hodin u Loun znásilní 16-letou holku. Ale toto jistě, že lidi, kteří, jak to řekl, myslím, že poslanec Foldyna, v životě neviděli ani dělnickou šatnu, prošli sekretariátem, doporučuji, přečtěte si nebo projděte si krásnou disertační práci pana ex-hejtmana Haška, jmenuje se Sdružení, a budete se dobře bavit. Možná, že začnete mít vyšší sebevědomí o sobě. Jinak čučkaři tam taky napsali, to jsem četl nedávno, včera nebo dneska, že nebezpečí ze strany Ruska je trvalé, zatímco nebezpečí islamizace nebo islámu je časově omezené. Tak buď teda jsem blbej já, který se o to zajímá, čtu historii, anebo ty čučkaři, anebo to je vyložená lež, protože, co říkáte, vy jste projel svět, jestli pak se z nich stát, který jste navštívil, a navštívil jste hodně islámských států,
jestli pak někde v tom islámském státu, jakýmkoliv, najednou prozřeli a ten islám odtamtud odešel. Ale ne, toto mě řekl, toto mě při jednom soudním procesu, který jsem navštívil, řekl pan soudní znalec na záchodě, když jsem se s ním srazil a dělal jsem hloupýho a říkal jsem, proč najednou ty, tady je takovej terorismus a ten soudní znalec, uznávaný soudní znalec, mě na to odpověděl, já nebudu zprostý, ale on to řekl i s prostým slovem, zkrátka Američani rozmlátili celý svět a vy se jim divíte? Samozřejmě v soudní síni mluvil naprosto jinak. Že? Takže ujistil jsem, že ho úplně blbej nejsem, jenom jsem to chtěl od něj vidět jako od soudního znalce na extremismus. Jo, udělejte si o tom obrázek i o našem soudnictví. Je to opravdu... Já se vždycky někým takto srazím někde u umyvadla na WC a dozvím se něco zajímavého. Asi mě to bylo psáno do osudu. Do té knihy osudu. No, ještě poslední otázka, co se týče tohoto tématu. Myslíte si, nebo zeptám se jinak, co byste dělali, ta otázka později padne i na Ivana Kratochvíla, kdyby ten zákon, ten Al-Hamajda, opravdu protlačil a začal by od 21. roku platit. To znamená, že vy byste nesměli být pod prospolek 2 miliony pro jednotlivce 200 tisíc korun pokuty za členství v tomto militantním a bezpečnostně rizikovým spolku. Tak co by českoslovenští vojáci v záloze dělali? Museli by se rozpustit. A nebo by přešli do ilegality? Víte, pane redaktore, můj soused vždycky, když mám nějaké obavy z budoucnosti, tak říká, proč stahovat kalhoty, když brot je ještě daleko. To starý ruský přísloví. Vidíte to. Takže někde to kolega obsal asi. Ale ono je to jako úsměvný. Za prvé Al-Hamajda, za 2 roky bude na smetišti dějin. Takže doufejme, samozřejmě může přijít nějaký s odpuštěním idiot ještě větší a vymyslet ještě větší hovadinu. Ovšem, víte, dneska říkat, pokud neznáme celý paragrafovaný znění, no tak je to třeba sledovat. A já si myslím, že československý vojáky v záloze za mír za to, že děti cvičí s airsoftkama, pokud nám je nezakážou, třeba nám zakážou jednou vyřezávaný pistolky, z kterých střílí fazole, jak jsme stříleli kdysi, tak zabývat se tím, doslova pitomostma, co někdo vymyslel, já myslím, že je na to dost času, ale zase mě třeba můžou zavřít za to, že děti učím lézt po laně, jo? Je to asi takováhle logika. Přesně tak. Jo, ale když jste zmínil o tom ležení, lezení o laně, Vy jste anomální námořník, protože námořníci většinou i po své konci aktivní služby pořád inklinují k té vodě, dělají si lodičky, dělají si a vylezete na hory. Už jsme se o tom bavili posledně, vylezli jste na Matterhorn. To ano, teď to byly 3 roky, 7. Přesně tak. Září. Kam jste vylezl? Byl jste někde? Lezl jste někam na nějaký kopec? Pověsil jste někde českou vlajku někde na nějaký kopec vyšší? Ale jo, pověsil. Ono, já mám vždycky trošičku smůlu. Já vždycky vylezu někde o kousek výš. A to je dobře, ne? Je, já si nestěžuju. A letos jsme dělali velikánskou akci, protože se před 2 lety nepodařila, tak jsme se snažili opět vylezt na Island Peak. A to je kde? To je v Himalaji. Tak. A tam jsem se trošičku, zkrátka aklimatizace byla taková, že byste ji našel v učebnici, jak to má vypadat, no tak jsem si řekl, zatni zuby a běž. Tak jsem se dostal... To znamená, že jste se aklimatizoval dobře? Velice dobře, naprosto dokonale. Čili aklimatizace je v podstatě to, co jste včera dal ve 3000 a vylezl jste dneska zadýchanej do 3,5, no tak zítra se v těch 3,5 cítíte znovu jako v těch 3. Ono to tak úplně není, ono to pomalinku ubývá. A já jsem takhle se dostal až někam do výšky 5400 metrů a bylo mě tam naprosto dobře. Tam jsem si... Bez kyslíku. No, tak kyslík se leze až někde přes 7000 a spíš ještě výš. Takže já jsem si tam jako, když jsme si dali svačinku, tak jsem si tam trošku prospal v 5400 a říkám a jdeme. Jenže došlo k něčemu, čemu se říká hyperventilace, takže jsem se dostal do takzvaného Crampen Point, kde se obouvají mačky, takže jsme lezli po nějaké skále, zatím nepříliš tam bylo sněhu. No a dál už se pokračuje po sněhu a tam jsem začal dýchat.
čím jsem si vydýchal kysličník uhličitý, změnilo se pH krve a mě se začala motat hlava. Můžu vám říct, že je veliká legrace si v této výšce zajít na záchod, i to se mně podařilo. A teď vás trochu, pane redaktore, překvapím, protože já jsem to neudělal, jako že jsme si to předem domluvili. Ano, já jsem tam vyvěsil českou vlajku, já vždycky věším zásadně i slovenskou vlajku. A protože... Proč? Protože zkrátka a dobře, já se na Slovensku cítím jako doma, i když respektuju slovenský stát. Učil jsem na námořní škole v Bratislavě, takže já mám k Slovensku velmi blízko. Mám dokonce všechny trenéry Slováky. Vlastně až na jednu, až na Míšu, která by mě to mohla vyčíst. A s kterou jsem lezl právě na, tady na ten Island Peak. No a takže slovenskou vlajku zásadně vyvěšuju. Vyvěsili jsme taky vlajku jedné autistické organizace, protože jsme vezli, jakožto rasisti a xenofobové, himalajským dětem hračky a pastelky. Takže určitě jsme tam předváděli značný kus nenávisti. Předsudečné přímo? Předsudečné nenávisti, ano. K tomu se ještě můžeme dostat, jakou jsme tam dělali předsudečnou nenávist. Pozor, já ostatní členy, potud až tedy všichni členové, kteří tam byli, ale dál už to byla jenom moje výlučně akce, aby to někdo neodnesl. A já vám teď předám jednu vlajku, která sice na tom místě 2850 tu mám doma, ale tahle ta vlaječka Doněcké republiky, Doněcké národní republiky opravdu pochází z Doněcka. Doněcká národná republika. Ano, takže tu jsem koupil přímo v Doněcku. Takže díky, k tomu se dostane za ano, a ještě, když už jsme u toho, tak děkuju. Vám ještě předám známku DNR, která byla vydaná na počest, nebo počest jako na památku dětí zabitých v Donbasu. To je velice smutný a tam vám můžu říct, myslím, že se na mě ani Ivan Kratochvíl nebude zlobit, že nám tam všem tekly slzy. No ale takže jsme vyvěsili jsem vlajku Doněcké republiky ve výšce. Takže to je moje, děkuju. Ano, to je vaše, ve výšce 5850 metrů. Výše pět jsem bohužel nemám. 5850 metrů. Tam byl konec, vrchol. Ne, tam nebyl, ještě potom, to je vlastně taková plošina a dál odsud ještě vede stěna, ale já bych tam mohl ze svojí cukrovkou špatně dopadnout, takže jsem nechtěl riskovat a něco lámat přes koleno. Jasný, ale stejně byl to váš výškový rekord. Byl, zatím ano. Ale už jsem si nějak řekl, že se snažit lézt výš nebudu, že přece jenom 61 let. I tak klobouk dolů. By to, děkuju, jsou lidi, kteří v těch 61 vylezou na Everest, ale... Jsou lidi, kteří v 61 nevylezou ani na židli. Přesně tak. Takže jsem to s dovolením zneužil tu svoji cestu do Himalájů i k tomu, že jsem tam vyvěsil vlajky všech, který si vážím. Včetně této vlajčky? Ne přímo tohoto kusu, přesně takhle vypadá ta vlajka, ta, co leží tady před váma, tak přesně taková to, jenom prostě tato měla smůlu, že jsem ji nechal doma a vzal jsem... z kyblíku jinou, takže ta nakonec dolezla se mnou, protože jsem byl pod velmi silným dojmem a vlivem toho, co jsme vlastně v Doněcké republice viděli. A povídejte, co jste tam viděli. Co jsme tam viděli? No, v první řadě jsme tam viděli lidi, kteří se tam naučili v té hrůze žít. A je to hrůza neustále, pořád to trvá a už dlouho. Je to hrůza neustále a jestli si někdo myslí, pokud si někdo myslí, že Porošenkovi šrapnely již nedopadají na území DNR, tak se velice silně mýlí, protože my jsme tu kanonádu slyšeli. A co vám lidi řeknou, já se k tomu klidně i přiznám, proč ne. My jsme navštívili i Ministerstvo zahraničních věcí Doněcké národní republiky a denodenně zemřou 2 až 3 lidé na doněcké straně v podstatě zakázanýma zbraněma, které byly v Minsku. Podle Minska. Podle Minska naprosto spolehlivě. No a co tam vidíte? No, lidi se naučí žít i na šibenici, jak se říká. Takže ty lidi normálně jezdí, chodí do práce, občas v Doněcku vidíte někde nějakou díru, něco. A pak je
takový krásný výběžek, takový, jako kdybyste prst zarazili do Ukrajiny a v tom prstu takhle zaraženým je základní škola. A ta základní škola, čili má to někde tak z každé strany 1,5 kilometru k Porošenkovým kanonům. No a samozřejmě k tomu došlo, takže na tu školu ta byla rozbombardovaná. Hmm. Je to u mě na VKáčku, pokud se podíváte někde zhruba do března tohoto roku, tak tam ty obrázky najdete. A tam vám ředitelka ukazuje fotografie, jak to vypadalo. Podlahu neopravili, ta je popraskaná. No a v té škole sedí člověk, který tam má muzeum, no a tam jste zavřeni, oni Rusové v tomto jsou úžasní, jako někde vám navodit tu atmosféru. No a tam jsou vám promítány ty děti, které už nežijou, to, co z nich zbylo. Je strašný. Je to strašný. Je to strašný a i na tom mým VKáčku to najdete, tyhle ty videa, které jsem tam... Ono to je, že stejně tak drasticky u Sevastopolu, když vás zamřou s těma 80 tisíci mrtvýma. No a to, že na tu školu, že tam nebyly děti, já jsem říkal, to asi si vybral Porošenko chvíli, kdy chtěl zbouřit budovu. Byl jsem vyveden z omylu, oni tam několik dospělých, ale ty děti tam naštěstí nebyly. Hmm. No a tak v Donbasu chodíte, že ptáte se, viděli jsme krásný nový doněcký stadion, jak postavili, tam měli nádherný setkání, sympózium na téma tělesné výchovy, takže tam děti pořád vzdělávají, co se týče sportu. No a pak vidíte takovou krásnou věc, jako vykovaný růže, Doněck má ve znaku růže, který jsou udělaný z železa, který dopadlo na území Doněcké republiky. No a pak nastanou ty horší věci. Pak vás vezmou do takzvané Aleje andělů, kde je udělaná brána z těchto růží a tam máte kámen, kde jsou tři jména dětí, třeba 7, já nevím, 9, 13 let a je u toho stejný příjmení. Takže ty děti zahynuly v jeden jediný moment někde zřejmě v dětském pokoji. No sourozenci. Ano, sourozenci. A tam, pokud máte tu sílu, a můžu vám říct, že opravdu jsme ji s Ivanem hledali hodně, aby jsme si šli a zazvonili si tam na zvonec, který tam visí. Je to opravdu dost drastická záležitost. No a to je ten druhý dárek, který tady máte a to je to Doněcká republika vydala Alej andělů se tomu říká a Doněcká republika to vydala jako známku, samozřejmě ta neplatí v Eurosajuzu, protože tam vás odříznout od jakékoliv komunikace, tam vás neodříznou od komunikace, protože tam fungují ukrajinské stanice, ale nemůžete si tam vybrat peníze, nic. Takže tohle to je historická známka obětem těch nejmenších, těch dětských, který za nic nemůžou. Ono toto z nás asi Al-Hamajdan není schopen vytlouct, může se o to pokusit. Ale tak to... navíc, když se tam byli, že jo? Já jsem tam nebyl a přesto, když jsem se to dočetl, jak tam se tam do nějaké mateřské školky se tam trefili a tam zemřelo v jednu chvíli, tam zemřelo asi 12 dětí malých. Pane kapitáne, co to je za lidi, ty ukrajinští vojáci? Oni přece musí vědět, že sílí na školu. Oni tam přece mají navigační přístroj. Proč to dělají? I když jsem byl u dělostřelců na vojně, ale ptejte se Ivana Kratochvíla, já si myslím, že splést, ano, zažil jsem, že dělo střelilo někam, málem se střelilo sovětské pozorovatele, tak něco jako v tankovém praporu, to se stát může. Ale ono, když máte jeden den rozbombardovanou školu, druhý den nemocnici, no tak já se obávám, že tak špatný měřiči nejsou. Třetí den máte rozbombardovanou nádrž vodárnu nebo trafostanici, takže je to sviňárna. Zeptám se vás ještě, Porošenka vzal čert. Teď je tam Zelenský. A Zelenský měl ve své předvolební programu nebo kampani, že ukončí válku právě na východě Ukrajiny. Já si marně čtu a hledám, jestliže, že by se tam nějak ta aktivita snižovala,
Máte nějaké informace o tom, že jste určitě ve spojení, že by se tam přestalo bojovat, anebo se tam bojuje furt vesele dál? Vesele se bojuje dál, o něho ani nepotřebujete spojení. Na VK máte skupinu Doněcká je republika a tam si můžete číst online, kdo zrovna padl. Hmm. Takže ty opravdu tak, jak jsme se to dozvěděli na ministerstvu zahraničí, tak tam denně kolem dvou až tří lidí opravdu denně je mrtvých. Hmm. Víte, já bych si tady ještě dovolil, to je taková moje polívka, přece jenom já jsem studoval v Polsku a i když Poláky znám a mnohým s nima nikdy souhlasit nebudu, tak přece jenom je to země, která mě dala vzdělání. A tady vidíte, to bude ukázka toho, jak lidi jsou ochotni se neskutečně odporným způsobem zaprodat. Když se podíváte na jihovýchod Polska, tak dojdete na trojmezní bod Polska, Ukrajiny a Slovenska. A ještě do Ukrajiny jde takovej červík, kterýmu se říká Běščady. Hmm. Jsou to polské hory, něco mezi Šumavou a našima, no, Sněžka. Krkonoše, ano. A kousíček až úplně u Tarnavy Nižnej je Hájenka, u které je kříž a velikánský kámen, kde upovská armáda Poláky, protože se šetřilo municí, umlátila vidlema, lopatama, prostě tam povraždili 74 Poláků. Mladý kluk, který to viděl, který to mušel. Kdo je povraždil? UPA, čili banderovci. Banderovci, tak, banderovci. Ozbrojená armáda, národně osvobozenecká armáda, no. Jak je Porošenko nazval. Štěpana Bandery. Ano. A ten mladý kluk, nějaký 6letý, se tam šel podívat, no tak ho nakonec tam zavraždili taky. Hmm. A protože říkám, je to země, která mě dala vzdělání a já nikdy nepliju na lidi, kteří se zachovali ke mně hezky, tak bych opravdu přál, aby pan Porošenko se k té Hájence šel podívat. No a tady si dovolím nazvat gaunerem našeho ministra zahraničních věcí Petříčka, toho by měl do těch Běščat jet a tam to těm Polákům přímo v těch Běščadách říct, jak si výborně notoval, jak UPA byla národně osvobozeneckou armádou. Upozorňuji ho, že pokud by to náhodou udělal a toto tam řekl, takže bude roztrhán na kusy. Ano, to je známý, že Poláci oni nenávidí, ale Rusy, to je staletí, to je tisíciletí, ale Ukrajince, teďka jsem nedávno četl, to je moje další otázka na to, znáte to tam, Poláci teď začali být agresivní a v podstatě na Ukrajince, protože ti Ukrajinci, co tam u nich pracují, tak jim tam ničejí nějaký pomníky, které oni se nechtějí. To tam u té Tarnavy je v celku běžná záležitost, bavil jsem se tam s pohraničníkama. Já bych se ještě malinko vrátil k tomu Donbasu, protože poslední den jsem nakonec tedy vyprovokoval tu naši provozní v hotýlku, kde jsme spali. Pořád se mi říkal, Dáša, já chci vidět ty místa těch bojů. A ona pořád se bránila a pak řekla, no tak dobře, no tak já vezmu nějakýho taxikáře. Někde najala taxikáře, který tam byl ochoten, je tam nám ukázala svoji kvartíru, kterou měla rozstřelenou šrapnelem, naštěstí tam nebyla, žije u bábušky. No a pak jsme tedy, když jsem si to vykoledoval, tak jsme jeli. No a řidič říkal, teď musíme trošku přidat, tady bude boční ulice, tam může být ostřelovač a pak zastavil a říká, no tady už dál nemůžeme, protože tam ten ostřelovač je, my musíme zahnout takhle 10 metrů doleva, aby jsme ještě byli chráněni barákama. Takže opět na VKčku najdete to video z toho auta, já jsem někde ani nemohl vystoupit, takže jsem to fotil přes sklo, ku podivu i to dopadlo dobře. Najdete tam mnoho rozstřílených budov, zkrátka psa uprostřed ulice, jak tam bloudí, občas to jsou neskuteční hrdinky, ty jejich bábušky, které se tam jsou ochotny žít 180 metrů od fronty. A strašný. To si člověk vůbec nedokáže představit, co jsou to za ženský. Proč ty ostřelovače ta donbaská armáda nevyštve, nevypudí?
Tohle to opět nejsou na mě dotazy, protože já se nevyznám, vidíte to, jaký my jsme teroristi, jak chceme přepadnout parlament. Já se nevyznám ve vojenské taktice, já jsem si odsloužil jakožto námořní důstojník 5 měsíců v Československé lidové armádě. Měli jsme výjimku ministra národní obrany, protože bylo potřeba, aby jsme dělali odbornou práci. Abyste jezdili na moři. Nicméně ze zbraní s 58 a z houfnice 122 mm jsem si vystřelil, takže hrdě se k tomu hlásím. No a tam teprve vidíte tu hrůzu, jak vlastně ty lidi dopadli. Oni si večer opíkali něco a ráno tam měli vybuchlý granáty a oni se jenom smějí a říkají, no my jsme si taky mysleli, že tady nikdy nemůže být válka. Mysleli si, že nemůže a ona byla. Proč když se to stalo tam, proč by se to nemohlo stát ještě kdekoliv jinde na světě? No a nevypadá to, že by se to tam jakoby končilo, ne. Protože tam se mu zepřeli, Zelenskému se zepřeli ty polovojenské organizace, protože dokonce jsem četl, že na něj tlačí teďka Spojené státy, Pompeo, aby zrušil Azov a já nevím, že ho dají, že pokud to nebude zruší, takže ho dají na seznam teroristických organizací, ale Azov se zbouřil a teďka to tam všechno je na Abakovovi, to je ten nechválně známý ministr vnitra nebo obrany, nebo co to tam je, ten Abakov, mocný člověk. Takže myslíte si, že je tam šance na to, aby se to jakýmkoliv způsobem vyřešilo a na závěr, jakým způsobem by se mohla ta válka ukončit? Já to vidím jednu věc, teď vám řeknu svůj názor, možná špatný. Tam by to mělo dopadnout, jako to dopadlo v Jugoslávii. Mělo by se uznat samostatnost Doněcka a Luhanska, udělat se tam čára, Ukrajina by z toho neschudla, Donbas a Luhansko by nezbohatlo a byl by klid, neválčilo by se v 21. století. Víte, Zelenský měl zřejmě zůstat jako šašek a za to být placen. On se stal bohužel šaškem, dá se říct, opravdovým. Ale nejenom placeným taky. No placeným jo, ale tak už odkud? ale ve skutečnosti si myslí, že je prezidentem. Mm-hmm. To i nakonec vidíte z toho, z jeho nápadů udělat Doněcku nějakou autonomii. No podívejte se, já čtu ty reakce doněckých, zkrátka a dobře na to, ať každý zapomene. Jistě. Tam se stalo tolik věcí, když se projdete po Doněcku a vidíte tam takovýhle pomníčky, o kterých jsem mluvil, na každé třetí, páté ulici těch padlých. No tak jakým způsobem asi reagovali Doněcký na to, kdyby přišla ukrajinská armáda ta to tam obsadila a začala mluvit o nějaké autonomii nebo jistě, o něčem. To je nemyslitelné. Tam opravdu zbývá nebo nezbývá nic jiného, než jít ty dvě republiky uznat. Já jsem je již uznal, i když to nic neznamená asi. A tímto způsobem tam nastolit klid, ano, udělat tam hranici stejně jak v té Jugoslávii a čas je nejlepší léčitel. Ovšem, pokud se tam budou vymýšlet různé federace, vidíte, jak se část už Ukrajinců křičela, že to stálo mnoho životu a že to chce vyhrát. Oni tu válku v životě vyhrát nemůžou. Takže, vážení přátelé, to byl první hodinka povídání s panem Vladimírem Štádlerem. Vy můžete psát dotazy na všechny témata, i na další, které vás napadnou, na známé telefonní číslo 731 720 756 a nebo od 8:45 volat přímo do vysílání. My si panem kapitánem teď dáme 4 hodinky přestávku a ve 8:45 se zase těšíme na další povídání. Je po přestávce a já ještě jednou vítám námořního kapitána druhé třídy Vladimíra Štádlera. Vítejte ještě jednou, dobrý večer. Děkuju. Ještě než dáme prostor bez protestu. Vážení přátelé, já znovu opakuju telefonní číslo 731 720 756. Stejně můžete psát i SMSky. Tak bych měl na vás takovou jednu zvláštní otázku. Vy neschází vám ten nádherný mořský vzduch, ta voda, ta spousta vody, když takhle po ránu vylezete na palubu. Já jsem byl na moři dvakrát.
Jednou jsem se jel podívat na týdenní výlet na velký korálový útes v Austrálii. A jednou jsem byl na Chorvatsku s rybáři na lovu na otevřeném moře. A můžu vám říct, že když jsme tak stáli na té malé loce a se to houpalo, no tak to byl nádherný pohled, nádherný pocit. Já neměl mořskou nemoc, takže mě to nevadilo. A vy jste tam strávil spoustu let. Neschází vám to? Musel jsem se teď nad tím zamyslet, ale neschází. Neschází. Neříkám, pokud jako takový pocit, že bych se ještě někdy rád projel na velké námořní lodi, netrpím tím. Samozřejmě ten pocit velice dobře si pamatuju, ale víte, jak krásně chutná horský vzduch? Vím. Já sice nejsem horolezec, zrovna tak jako nejsem námořník, ale četl jsem knihy o dobývání Himaláje a četl jsem knihu prvního horolezce, který vylez na první 8000 ve 53. roce, to byla Annapurna, a vylezli tam Francouzi Herzog a Lachenal. A ten Herzog o tom napsal knihu. A oni oba dva chytla je při sestupu dolů, tak je chytla vánice, bivakovali v zóně smrti tedy. A oba přišli o nějaké prsty na nohou. A když se ho po návratu do Paříže ptali toho Herzoga, jestli to vůbec stálo být první na 8000, říkám, byl to nějak květen 53, tak on v té knize uvedl jednu věc. Víte, že ty tři prsty, o kterých jsem přišel na těch nohou, za ten pohled z vrcholu té Annapurny stál, a když další otázka toho reportéra, a kdyby vám někdo před tím výstupem řekl, že tam vylezete, budete první na 8000, ale přijdete o tři prsty, byste tomu povídá bral. Takže asi ten pohled z těch vrcholků hor je taky nějaký úchvatný. Já nelezu do žádných extrémů, i když, jak se říká, zařvat se tam dá v pohodě. Ale Matterhorn není nic lehkýho. No tak Matterhorn to je něco... Já nevím, kolik to má obětí, tam už to má taky asi 80 obětí. No to jste na velikým omylu, víc jak 500. 500 dokonce, vidíte. Za 150 zhruba 3 let, pokud se nepletu, takže zápis toho Matterhornu, nebo lodní deník toho Matterhornu je daleko, daleko horší, než možná všech 8000. Dohromady. Ono, řeknu vám to asi tak, na moři, samozřejmě námořníci a lidi moře, to je všechno v pořádku a ať jsou to lidi odkudkoliv, tak už jsem to tady říkal několikrát, my bychom si poradili, my bychom to tam dovezli, kam máme všechno dovést. Nesmělo by se do toho plést žádná politika. Ovšem to moře právě má trochu zkaženou atmosféru s tím, co jsme si dneska mluvili. Já teď fantazíruju, hledám důvody, proč jsem z moře odešel. Ono, když jdete opravdu do těch vysokých hor, ale nemusíte ani do Himalájů, ono potkáte, jak se říká, nad 4000 blbce nepotkáš. Tak to platí i tady v Alpách. Potkáváte jenom dobrý lidi. Já potkal jsem, když už jsme u toho, i dva horolezce ze Saudské Arábie, výborně jsme si popovídali, jsou to asi 2 roky, ale co je na těch Himalájích fantastický a co musím ocenit, víte, jsou právě, tak jako na moři máte lidi a máte moře, tak tam máte taky ty hory jako místo té vody a máte tam ale lidi. A ty lidi, když vidíte, jak pracujou, jak někdo řeže podélně trámy pomalu ve 4000 metrech. Nikdo tam o nic nežádá a váš horský vůdce, nepálský horský vůdce, oni jsou vždycky dva. No a protože ho známe a víme, že měl problémy se svou ženou, bohužel chytla leukémii a on patří ke kmenu Šerpu a musel jít do Katmandu, kde je nešťastný. No ale problém je, že ty Nepálci mají vždycky ty vůdci 4 až 5 měsíců v sezóně a tam musí vydělat.
A oni jsou natolik hrdí, že vám zkrátka nic neřeknou. Takže jsem šel za tím jeho kamarádem a říkám, co je největší problém Davy. A on říká, prosím tě, s jeho ženou je fakt všechno v pořádku. To je Buddha dál a je všechno dobrý, ale má dvě holky, které potřebují studovat. A ta má problém ty dvě holky uživit. Hmm. Jedna holka rovná se $50 měsíčně. Hmm. Čili nějakých 1100 korun jedna holka. Jedné je 14, druhé 18, takže zkrátka, jako už jsme zařídili i jiným šerpům pomoc, tak ty lidi si to zaslouží. A tam jako opravdu jsem se rozhodl, že se o ty holky postaráme až teda do jejich vyštudování. Takže tam proto, ono se říká, nejlepší snad, když to všechno zkrátím, do Himalájů poprvé jedete kvůli horám a vracíte se tam taky kvůli lidem. Kdo nás poslouchá, byl tam, tak asi ví, o čem mluvím. Já jsem tam nebyl, ani jsem o tom nikdy netoužil, rád jsem si o tom přečetl, to jo, ale v klidu pokoje. Ale věřím vám. První otázka. Vážený pane Vladimíre a pane kapitáne, ano, kluci za mého dětství si hráli na vojáky, kde v 12 letech šli na vojnu a vrátili se jako správní muži. Dnes přišel můj 10letý vnuk s tím, že ve čtvrtek mají všichni kluci přijít do školy v dívčím oblečení. Je mi z toho až zle. Co na to říkáte, ptá se paní Marie. Že ji rozumím a že i když sedím tady, tak je mě z toho taky zle. A jenom bych připomněl krátkosti, jak zhruba 70 až 80% dětských klientů na lezení po laně byly dívky. Ale oni se za to ty kluci nestydí. Ano, ono se tvrdí, že dneska jsou ty mladé a dospívající dívky mnohem razantnější než ty kluci, protože ty kluci jsou v podstatě takový buchty. Ale já bych paní Marii poradil jednu věc. Kdyby se to stalo mně, tak bych to tomu vnukovi zakázal. Teda přimluvil bych se u rodičů, aby mu to rodiče zakázali. Protože nikdo nemá právo dělat z 10letého kluka šaška. No, upřímně řečeno, paní Marii nezávidím. Nevím, jestli toto prosazuje její syn, nebo snacha, nebo to prosazují oba dva. Ale obávám se, že při mé výbušnosti, která tady ani tak nějak nevyplývá, zřejmě bych toto doma asi velmi těžce snášel. Já taky. To je prostě věc strašlivá. Je to proti přírodě totiž. Pokud to nevadí těm rodičům, no tak je, tak je to katastrofa. Je to tak, já si myslím, že ty rodiče v prvním řadě, já si to neumím představit, že by se to stalo mně tedy. Ono, pozor, já mám horskou vůdkyni, která mě tahá po všech těchto kopcích. To je žena, prosím. Míša Adámková a můžu vám říct, že je to skvělá horoleskyně a zase naopak. Kdybych měl horskýho vůdce chlapa, tak to v životě nevylezu třeba ten Matterhorn, protože to chce ženskou trpělivost. Ten starý chlap už je pomalej a ty ženský v tomhle to mají nic, pro boha proti tomu nemám. A z těch holčiček, který mě tam lezli po tom laně, jsem měl úžasnou radost. Ale pro boha, pokud bych tam měl chlapečka v dívčích šatičkách, který mě poleze po tom laně, no tak bych se bál i přes všechno jištění, že mě spadne. Ano, je to strašlivý. Ono, já se k tomu vrátím, protože to je dneska současný trend, tohleto, gender, politika, to. Podle vašich slov je jasný, že to odmítáte, ale co říkáte tomu, že oni některé školy, ne všechny, dokonce pozývají tam multietnické návštěvy a tam většinou to skončí u toho, že jim tam nějaké české muslimky vyprávějí těm dětem v základních školách výhody Koránu. A dokonce jsem viděl fotky na internetu, jak ty děti se tam dávají, učili dávat ty koberečky a klekat a k východu a modlit se. Co byste na to neříkal, kdyby vám s tím přišel nějaký vnuk ze školy? No já bych tam okamžitě vlítnul a toho ředitele bych zřval, protože podle našich zákonů nesmí být ve školách činěn nátlak, ani politický, ani náboženský. Ano, vidíte přesně ten dvojí metr dneska na všechno. Ano. Já předpokládám jednu věc, že jsem svého syna
nevychoval jako nějakýho zvrhlíka. Pozor, já proti lidem pohlaví máme samozřejmě dvě, protože máme dvoje pohlavní orgány. Samozřejmě. Ale jestliže se někdo cítí jinak, ty lidi byli, jsou a já opět opakuju, v určitý fázi svého života jsem seděl s člověkem, z kterého nakonec byl homosexuál. Velice dobře jsme se bavili, lítali jsme s letadýlkama, hráli jsme si s lodičkama, stavěli jsme já nevím co všechno. Nebyl v tom žádný problém, ale pro Boha svatýho, já si nemůžu pomoct, ale já tvrdím jednu věc, já slovo gender bytostně nenávidím a znovu to tady zopakuju, já jsem buď to lidská bytost, anebo jsem gender, nezlobte se na mě. Já proti homosexuálům a lesbám vůbec nic nemám, ale stejně jako s mým velmi dobrým kamarádem a naším častým hostem Zdeňkem Chytrou, který se tím netají, tak oba dva tvrdíme, že to je čistě soukromá věc, která by se měla řešit v soukromí mezi těmi dvěmi. A nikoliv, aby se z toho dělala přednost. A teď si představte, že on má na to velmi vyhraněné názory. Teďka jsme tady budeme chystat pořad o nebezpečí toho schválení zákona manželství pro všechny, protože to je něco zrůdného, co se za tím všechno schovává. Ale to jsme odbočili. Nicméně mám tady další dotaz na vás. Pane Štávere, kdy podle vás promluví ta mlčící většina? Zdraví Petr z Dětkas. Ano, to jsem si vykoledoval. Víte, zkusme to vzít takto. Kolik bylo od první republiky do druhé světové války, kolik bylo mezi válkama času. Teď budeme v uvozovkách oslavovat 17. listopad a bude to 30 let. Předtím, pokud se neklamu, tak jsme tady měli komunismus nebo socialismus od roku 48 do roku 68. Takže víte, ze statistiky tak vyplývá, že to může být, to jako předpovídat krizi. No, ono tady bylo až do roku 89. 48, to je 41 let. Takže vidíte, to jednou to bylo po 30, po druhý to bylo po 40, může to být klidně po 50. Ale jenom tak, co cítím a co vím, já si myslím, že ta doba je hodně nazrálá a je tady jedna veliká v uvozovkách šance pro nás a to je totální selhání. Já ji říkám, protože Evropskou komisi Eurosajuzu považuji za okupační orgán, čili jakým způsobem se osvědčí nová předsedkyně naší okupační zprávy. A pokud bude slabá, tak ta mlčící většina jednak jí může naštvat něčím podobným, jako kdysi jakéž výrokem kůl v plotě a podobnýma věcma a potom ten spouštěč může být naprosto, naprosto jakýkoliv. Jsou to jenom mý soukromí názory, nemám na to nikde žádný. Je to jenom životní zkušenost, jenom to, co jsem zažil a to, co mě vykládal můj otec a co mě vykládá. Otec nás možná i poslouchá. Tak mám tady dotaz posluchače Karla, který se ptá, dobrý večer. Pane Štávere, proč a víte o případech v Donbasu, že by lidé utíkali, stejně jako utíkají lidé před válkou ze Sýrii? Tady se o tom zase nepíše. Posluchač Karel. Je to zajímavá otázka, zase nejsem znalec Donbasu. Já si myslím, že odsud lidi neutíkají. Jestli jste se setkal s někým, kdo vám řekl, že bych chtěl utíct. Ne, nikdo. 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 Ne. Oni si brání svoji zem. Ano. Nevím o takovém případu, tak to odpovím. Nevím o tom, čili asi to masový nebude, neznám takový případ. Tak se podíváme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jakým způsobem, pane Štádlere, oslavíte nebo neoslavíte 30. výročí listopadu 89? Teď vám to prozradím, i když nevím, jestli mi za to nebude umyta hlava. Čestnou stráží u maršála Koněva. 17. listopadu budete držet čestnou stráž? Já přesně nevím, jestli to bude 16 nebo 17, ale ano. A řeknu vám i proč.
Ono totiž já panu Maršálovi cítím jistou, nikdy jsem necítil, ale cítím jistou takovou morální povinnost. Moje prateta bojovala na barikádách, byla raněna a s tou střepinou byla pohřbena v roce 88. A ona mě vykládala, jak jim docházela munice, ona tam teda ošetřovala, ale skončila v nemocnici sama. A říkala, kdyby nám maršál Koněv nepomohl, tak nás tam ty Němci rozstříleli. Stejně tak mě vykládala, jak rozhlas volal o pomoc, takže pokud nás poslouchá nevychovaný spratek starosta v Prahy 6, tak třeba bude schopen toto nějakým způsobem pojmout, ale nedělám si velký iluze. Ale já bych mu poradil, ať si pustí originál záznam z toho volání o pomoc Českého rozhlasu a jestli se nemýlím, tak to bylo v ruštině. A volali rusky na pomoc rudou armádu. Kdyby nevěřili nebo chtěli volat Američany, tak by to asi rusky neříkali. Přesně tak, čili já v podstatě na 17. listopadu zabývám se různýma variantama, co by kdyby, ale vzhledem k tomu, že došlo k takovému to zneuctění, tak já si dovolím uctít pana maršála Koněva, že v podstatě zachránil moji pratetu. Dál k tomu mám důvody, že můj dědeček stál ve Velenově a rozpočítávalo se 1 až 10, to mě řekl otec nedávno. Kdyby to bylo 10, tak mě zavraždili dědu. A samozřejmě Němci, ne Rusové. Jistě, že Němci, samozřejmě, že Němci. To byla otázka Heydrichiáry. A já pořád si říkám, že ten 17. listopad mnozí oslaví za mě, a my, pokud jsme došli s Rusama k určitým diskuzím, tak jsme se nebránili ani roku 68, a to jsme mluvili i se senátorem Andrejem Sobolevem. A on nám jenom řekl na to, byla to bohužel ta nejhorší varianta, kterou jsme vybrali. Víc k tomu asi nebudu dodávat. No tak já už jsem se tady o tom bavil s více lidmi a já se kloním v tom názoru, který v podstatě tady prohlásil bývalý místopředseda Komunistické strany Čech a Moravy, pan Josef Skála, který prohlásil, že 21. srpnem 68 skončil mezi českým obyvatelstvem obdiv nebo spíš úcta k socialismu. Te pana poslance Skály, já jsem se s ním nikdy nesetkal, nicméně je to jeden z lidí, který ho sleduju. A on bohužel není poslancem. On není už poslancem. On nebyl nikdy. Nebyl. Nikdy nebyl poslancem. Vidíte mý neznalosti. Ale místopředseda KSČ. Místopředseda KSČ byl, ale nikdy nebyl daný na kandidátku tak, aby byl zvolen, protože byl takovým rebelem v KSČM. Takže říkal pravdu. Já si ještě vzpomenu svého dědečka druhýho, který mu bylo, když chodíval slavit osvobození, který po 68. roce, tak jeho obě dcery mu vždycky nadávali, tati seš ostuda rodiny. A děda toho nikdy moc nenamluvil a vždycky říkal, ne, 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 oni nás osvobodili. Až jsem se mnoho a mnoho let potom dozvěděl, proč. No protože přes Adamov, kde bydleli, tak se přehnala fronta. No a ten děda tam budoval v podstatě obranu a ta rudá armáda, aby přežili ten přechod fronty a ta rudá armáda jim zřejmě zachránila život. Jo. Takže ono, víte, já bych dneska se držel toho, co řekl pan senátor Sobolev na Krymu a toho, že znovu opakuji, bohužel jsme v tom 68. roce zvolili tu nejméně šťastnou. Všechny cesty byly špatné a my jsme zvolili tu nejhorší. Jste zmínil, mám tady dotaz od posluchačky Majky, právě byl jste na Krymu, nedávno tady hovořila na Svobodném rádiu o Krymu paní Lenka Procházková a zmínil se o ní právě i pan Skála, kteří byli nedávno na Krymu. Když jste byl na Krymu vy, pane Stadlere, jak jste se tam cítil a jaká bezpečnost a bezpečí za vás byla třeba v Sevastopolu na za noční hodin? Ptala se posluchačka Majka. Sevastopolu, já si myslím, že v Sevastopolu můžete chodit klidně, dát si ruce do kapsy, dívat se nahoru a nemusíte se dívat, kdo za vama chodí. Zkrátka, když s náma chodil pan senátor, tak jsem ještě k velkému
velkému pobavení našeho senátora Jaroslava Doubravy, jsem mu říkal, víš co, já tady budu dávat schválně pozor, až uvidím někoho, jak tady protestuje proti té okupaci Krymu. A taky jsem po těch obchodech chodil a říkal jsem, víte, vy jste tady už měli demokracii a vám tady, no, naštěstí vždycky pochopili, že si dělám legraci. A vy vás ještě nenapadli. Ano, dokonce jsem se to dozvěděl i v ukrajinské hospodě. Všichni říkali, zaplať pán Bůh za ty sankce, protože to z nás udělalo národ, ještě ať dlouho trvají. A nenašel jsem jednoho jediného člověka, zní to až neuvěřitelně, který by mě řekl, víš, tady té okupace, té hrozný, jel dlouhej, obrovský zástup vozidel, bábušky, lidi tancovali v noci, všichni se bavili, no a ta oficiální část u pódia, kde se nevědělo, jestli Vladimír Putin přijede do Sevastopolu nebo do Simferopolu, já tam byl právě, mluvím o oslavách 5. připojení k Ruské federaci, tak aniž bych věděl, co fotím, tak jsem zjistil, že u toho pódia, pokud by tam pan prezident přijel, tak byli oni krymští kozáci, o kterých se mluvilo jako u těch utlačovaných. Ano. Tak jistě, že by jakákoliv bezpečnostní služba, kromě našich čučkařů, nechali hlídat pana prezidenta Putina těma, kdo mu chtějí uříznout hlavu. Takže pokud by tam přijel, tak v první linii by ho hlídali ty krymští kozáci. Jo, takže ta atmosféra na tom Krymu, jako pokud mě někdo nevěří, opět odkazuju na svoje VK profil, kde najdete veškerou fotodokumentaci, jak se lidi bavili a jak oslavovali. Ptá se tady posluchač Zdeněk. Vážený pane Vladimíre a Vladimíre. Pane Vladimíre Štálere, co říkáte na dehonestační vyjadřování pana Halíka, závorka, jsem slušný člověk, tak píšu pana, ke Karlu Gottovi. Přátelé, já nevím, necítím se dostatečně povolán k tomu, abych si troufnul soudit člověka formátu Karla Gotta, který... Spíš k tomu Halíkovi, co říká, jak ho dehonestuje Halík. Pokud to někdo dělá, já ani nebudu mluvit jako o knězi, protože nevím přesně, kde pan Halík k tomu došel, to je ale jiná věc, tak je to jednak naprosto nehodno kněze a kněze, ať si za tohleto soudí pánbu. Já ho soudit nebudu. Já si myslím, já jsem jakožto člověk, který nedokázal zdaleka tolik, jako pan mistr Gott zkrátka vyjádřil soustrast nad tím, že zemřel, a pro mě je to člověk, který něco dokázal. A hodně dokázal. A i pro náš národ. Pro náš národ. Já jsem ho označil jako skutku národního umělce, ale s malým N. Ano, rozumím tomu. Jo, protože pro národ, a ne ten titul. Tak netroufnu si tyto lidi soudit. Pokud to dělá nějaký pan Halík, no tak co to svědčí, on to dělá i nějaký pan Hudka, že jo? Ano. Tak a další takový. Já to ani nečtu. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Ty tlaky na děti začínají už ve školce. Moje děti nutí k akci Běh pro Afriku. Mají zákaz, budou doma. Obávám se, že v Evropě během 3 až 5 let vypukne válka a naše země bude pěkně uprostřed. Ptá se, co vy na to? Ptá se Pet Pavel Hamous od Kladna. Ano, myslím si, že tyto akce nepřináší nic pozitivního a dobrého. A pokud bych měl vlastní děti, myslím si, že bych našel tolik odvahy, abych je do té školy neposlal taky. Protože, jak jsem vám říkal, jsem ochoten pomoct na místě v Nepálu, postarat se o své kamarády, přátele, ale abych tady dělal nějaký běhy pro Afriku, nezlobte se, nebudu. A své děti bych na to taky neposlal. Díky. Za náš stejný, jako mám já. Uctívá poklona, pane kapale, a ahoj, pane kapitáne. Závorka, jestli se to stále považuje za námořní pozdrav, i když je to asi netaktní. Proč? Mám pocit, že se začnu domáhat svých práv. Prý existuje 97 pohlaví a já mám jen jedno. Strašná diskriminace. A teď vážně. Sexualita by snad stále měla být intimní záležitostí. Nedávno se mě ptal jeden známý, jak se třeba dívám na lesby.
tak jsem mu to, tak jsem se mu podíval upřímně do jeho očí a hrdě jsem prohlásil, že se na lesbí dívám na šerku úhlem monitoru a hlavně v HD kvalitě. Váš Lubor Pešek z Brna. Já bych řekl, že má volba je, že se na lesby nedívám, protože mě nezajímají, považuju to za jejich soukromou věc, ale pokud to někoho baví, proč ne, pro Boha. Chtěli... Ale bylo to velmi vtipné. Jo, je to vtipné a já bych jenom panu posluchači ještě řekl takovou věc, že pokud, zvláště se obávám o takové země, jako je Švédsko, jak to budou řešit, no právě. Když teda bude se 97 pohlaví a na lodi je pouze 18 členů posádky, jak tam dojdou k nějaké takzvané vyváženosti. Gender vyváženosti, přesně tak. Co říkáte, pane kapitáne, na to, že konkrétně ve Švédsku už se dělají záchody pro obě pohlaví, teda zrozuměné takhle, pro všechna pohlaví s tím, že tam se vyžadují kluci, kteří se cítí být ženami, aby mohli chodit na ženské záchody a opačně. Tak co říkáte na to, že oni to tam uzákonili, že na to mají právo, aby nebyli diskriminovaní? Nejsem originál, už jsem to někde četl, nicméně proč vynalízat něco nového, když si člověk přečte něco, co to vystihuje? Myslím si, že to může být jedinečná dobrá šance pro puberťáky. Je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na zákaz zvířecích masek v Praze? Holé zadky úchylu na Prague Pride jsou OK, ale maska medvěda je vizuální smog? Děkuji, Monika. To je teď návrh současných pirátských vůdců města Prahy. Já opět opakuju jednu věc, to se kdykoliv k tomu najdu příležitost. Piráti se vždy za slušných časů podtahovali pod kýlem a věšeli. Ale jináč nevím, jestli to není třeba inspirovaný panem premiérem Kanady. Trudeau, ano. Já spíš myslím, že by mělo být velice oceněný, že si natřel kdysi obličej krémem na boty, že tím spíše dokazoval něco jiného, než za co se omlouval, ale ono už tyto lidi neví vůbec, co říkají, takže to zbytečný nějaký rozbor. Samozřejmě, že to považuji za naprostou pitomost. A tady aspoň, pane kapitáne, vidíme ten, já to říkám pokrytectví, jo? Zatímco ty holý zadky, jak to píše paní Monika, nebo slečna Monika, ty holé zadky nevadějí. A já jsem viděl ty záběry z toho Prague Pride a dělal jsem ji, opravdu jsem zvedal kufr. Tak tady to bude vadit, ale zeptám se jinak. Není to od toho, že když má někdo holý zadek, tak se ví, o koho se jedná. Ale když si někdo navlíkne tu masku na obličej, tak by to mohl být taky skrytý terorista, nemyslíte? Pokud to není ovšem... Víte, jak se na těch demonstracích musí nebo nesmí nosit ty masky, to se spíš týká těch sluníčkářů a těch feťáků, čili jinými slovy anarchistů, tak jestli čirou náhodou ten zákaz neplyne z tohoto? Já nevím. Protože ty nosí ty kapuce, že jo? Ano, já jinak proto nenacházím, protože najít proto ad hoc nějakou logiku, nezlobte se, ale ono to odpovídá dnešní době. Ale já některé opravdu tvrdé muslimské zemi, teďka nevím, abych nekecal, které to bylo, tak tam dokonce zakázali nosit tu burku, to znamená, že jenom ty ženský mají ty ani v očím nejsou vidět, jenom závoj takový, jak jsou celý. A zakázali to nosit po městech, protože se pod tím skrývali teroristi. Byli to chlapi, kteří pod těma hábitama nosili ty výbušniny a zbraně, takže to tam zakázali nosit a byla to arabská země. A my to tady chceme dovolit. SPD několikrát navrhovalo v parlamentu nebo ve sněmovně, aby se přijal zákon na propagaci islámu jako ideologie, protože to není náboženství, a zákazu nošení těch burek. Mimochodem přijali to ve Francii, tento zákon, přijali to v Rakousku, přijali to ještě někde, v Dánsku, myslím, ale u nás to neprošlo sněmovnou. Tak co na to říkáte, pane kapitáne? Na to říkám, že člověk stárne, jednou musí umřít, protože přestává chápat to, co se na světě děje. Jinak mě to připadá u těchto zemí, jako je Francie. Nejdřív si pustíme na své území klubka jedovatých hadů,
a pak těm hadům budeme nasazovat obojky. Myslím si, že to už jsou jenom zoufalý agonie těchto zemí a daleko lepší by bylo raději ty naše hochy trošičku potrénovat, aby byli schopni bránit české hranice a ne vymýšlet pitomosti, jako jsou strpění zločinců na našem území. Ano, to opravdu to tedy Al-Hamajda si myslím, že za to musí na tom smetišti těch dějin skončit. Tady jsem měl připravený dotaz, já se na něj podívám jenom. Dobrý večer. Pane kapitáne, co říkáte na to, aby se znova zavedla povinná branná služba a základní vojenská služba? Byť by nemusela být tak dlouhá, jako to bylo dřív 2 roky. Ale rok by těm mamánkům asi byl potřebný. Co říkáte? Ptá se posluchač Martin. Tak určitě, já jsem 2letou službu, nakonec to i na vojně člověk viděl, i když já tam byl jenom 5 měsíců, ten druhý rok tam ty vojáci byli, že v podstatě se tam váleli. Ten rok by určitě, nebo alespoň půl roku byl dobrý, akorát jediný, co je, nech mě posluchač řekne, kdo by tu branou výchovu na tý, kdo by to vedl, ta naše armáda nemá ani dostatek kapacit, aby ty lidi ubytovala, to je problém ano, na problém. Nemáme ani kasárnu. Vidíte to, takže nakonec přece jenom to musíme převzít my, který jsme tady nazýváni pravicovými, ne dneska oportunisty jako za komunismu, ale pravicovými extrémisty, prostě ať si poslouží, ať si na ten můj kabát ještě něco nalepí. Čili ano, zavedl bych branou výchovu a taky, jak občas dokazuju, tak chodím a takovéhle věci, pokud jsem někde pozván, dělám zcela apoliticky, protože na to lano si opravdu nepíšu ani SPD, ani českoslovenští vojáci v záloze za mír, ani to nemám na rameni, nic takového. Pokud mě někdo přitom přistihne, nech mě nafotí, já si to dám do albumu. Alebo to pošlu čučkařům rovnou. Tak. Budu se udat. Tady hezký večer, pane Vladimíre a pane kapitáne Štádlere. Já slavit 17. listopad nebudu. Tento svátek považuji za svátek zlodějů a tunelářů. S pozdravem a přání hezkého večera přeje všem posluchačům Svobodného rádia a vám oběma Leoš Budský. Takže já s panem Budským naprosto souhlasím. Já ho oslavovat taky nepůjdu. A jinak já bych těm tunelářům ještě, víte, to je právě ta moje filozofie. Pokud se k slovu demokracie cokoliv přidá, už jsem zažil lidovou a socialistickou, teď zažívám liberální, tak já jsem ještě k tomu slavnému výroku poslance Petra Ondráčka o demokratické žumpě, tak já jsem si k tomu ještě přisadil a říkám, že jsou to liberálně demokratické zrůdy, takže určitě oslavovat nic nepůjdu. Tak a teď já se zeptám já, potom se dostaneme zase na další dotazy, ale teď bych se zajímalo mě. Zmínil jste pana poslance Ondráčka. V současné době jsme svědky velkých útoků na svaz bojovníků za svobodu. Já si myslím, že ty útoky jsou právě proto, že ono se to dřív jmenovalo svaz protifašistických bojovníků. A dneska ty fašisti jsou jaksi adorovaní a ty nacisti, takže se to nehodí. Ale co říkáte na to, že chtějí sebrat některý poslanci, panu Vodičkovi, šéfovi nebo vedoucímu, nebo jak se tomu říká, předsedovi tohoto svazu, dotace. A důvodňují to tam, že dostal vyznamenání poslanec za KSČM Ondráček, kterému říkají mlátička ze 17. listopadu. Ale on to nedostal za to, že když si byl u policie, to si můžeme podívat, ale za to, že on ze svých prostředků opravil řadu památníků na své náklady, které ty obce a města zkrátka se na ně vykašlali, protože to byly památníky na právě osvobození z druhé světové války. Tak co říkáte na tyto názory proti panu Ondráčkovi? Víte, já Petra Ondráčka znám a kdybych řekl Jardovi Doubravovi, že mám tu čest, tak by mě něco řekl škaredého. On to nerad slyší, tohle říká, že je normální člověk. Tak pokud přijdete do přímého kontaktu s panem poslancem Petrem Ondráčkem, tak nabudete dojem, že máte před sebou člověka, který má obrovskou životní sílu. On totiž mimo jiné taky se stará o dětské tábory. Ano. A co vám mám na to říct? Útoky. Já se s panem Vodičkou neznám, taky
to byl jeden z útoků na tento svaz, že spolupracují s československými vojáky v záloze za mír. Nakonec my jsme normálně registrovaná organizace. A co vám mám říct k Petrovi Ondráčkovi? Já, když ho obvinili z toho, že něco opsal, tak já jsem možná jeden z mála, který si ty texty, který předkládali, že jsou opsaný, tak já jsem si je vzal a porovnával jsem si je, četl jsem je. Ať mě prosím vás někdo ukáže, kde je co opsaný. Když se námořníků zeptám, ať mě popíší trup lodi, vezmu všech 30 prací a dám to nějakému softwaru, tak mě řekne, že všech 30 lidí to od sebe opsalo, protože zkrátka a dobře těch formulací není dostatek na to, aby jsme popsali ještě nějak úplně jinak, než byla kdy popsána námořní loď. Pokud já vím, a četl jsem si to, tak jsem v těch textech Petra Ondráčka nenacházel nic, co bych mohl říct, že bylo jakkoliv opsáno. Čili já jsem si dal tu práci, protože ho znám, tak jsem si dal tu práci a říkal jsem si, co na tebe zase vytáhli. A toto byl výsledek. Jinak Petr Ondráček na té národní nikdy nebyl, což je další věc. Přímo 17. listopadu nebyl. Ne. On mě to přímo říkal, že nebyl. Já jsem s tím mluvil, on tady byl u mě. Nerad bych šířil ty, ale... On tam nikoho nemlátil, on tam nebyl v té řadě. Tak. On byl v civilu, tam byly ty s těma helmama, ale on tam byl v tom policejském. Domluvme se takto, on tam nezasahoval. Nezasahoval. Možná v tohohle toho nebyl, ale on byl nebyl v zásahu. A protože chtěli jít k policii, tak musel jít, to byl tehdy předpis, musel jít do toho pohotovostního pluku. Ano. Tam musel jít každý žadatel o práci na policii. Ano. Stejně tak musel jít pozdější ministr vnitra a současný ministr obrany Metnar, který měl to štěstí, že toho 17. listopadu nemusel být ve službě v Praze, ale v Ostravě. A jinak byl ve stejném pohotovostním klubu a tam se nic neděje, protože je za tu správnou stranu. Jeden člověk z našich spolků dokonce říkal, ten byl totiž v tom pohotovostním pluku taky, a říkal, tamhle na tom bydle, takhle nade mnou napříč byl Metnar. Takže oni tam byli taky, ale víte, znám policajta, kluka, kamaráda, ještě nějakýho Radka, s kterým jsme kdysi jezdívali na kole, a on nám vždycky dělal policajty a on chtěl být policajtem. A pak tím policajtem se stál, protože chtěl být u dopravní policie. Víte, ale oni tam byli i ty dopravní policie, čili podívejte se na kohokoliv, kdo sloužil za socialismu u policie a byl členem pohotovostního pluku. Alespoň tak jsem to já pochopil od těch lidí, co si tímhletím prošli. A že byli velmi dobří policisti, nezlobte se na mě, ale dnes se vede proti Petru Ondráčkovi je prostě, dá se říct, hanebná čuňárna, když se takhle vyjádří. Ale teď si vemte, že s tím přišel člověk, který kandidoval neúspěšně na prezidenta, pan Horáček, o kterém se ví, že on byl za minulého režimu vexlák a začal si svoje miliardové majetky vydělávat na chuchelském závodišti, kde tam dělal černé sázky. A další věc, on to rozvířil a přitom úplně pozapomněl, že on mohl jet na stáž za socialismu do Spojených států. Kdo tam mohl jezdit do Spojených států? Prověření lidi. Takže já si myslím, že to bylo zase jenom... A navíc, Petr Ondráček byl předsedou výboru na kontrolu minulém období, na kontrolu tajných služeb. A to bylo daleko, a nikomu to nevadilo. A teďka jenom, že byla ta hysterie proti KSČM, že šli právě do koalice s ANO, nebo podpořili vládu Andreje Babiše, tak se to na ně vytáhlo. Já si taky myslím, že Petr Ondráček je člověk, který se za svůj život stydět nemusí. Ne, ten se za sebe stydět opravdu nemusí a je to člověk vzdělaný navíc. Jak to řekl, teď nechci to připisovat někomu jinému, ale myslím si, že pan poslanec Foldyna, kde prohlásil o svém bývalým předsedovi, že v životě neviděl dělnickou šatnu. Ano. A tyto lidi určitě ví, o čem mluví.
A já si, nezlobte se na mě, ale já si jich vážím, protože můžu si vážit člověka, jakýhokoliv člověka, který něco v životě, je za ním někde nějaká kus práce, ale ne jenom rozplývající se žvanění, jak se říká, není nic staršího než včerejší noviny, takže po těch lidech nezbylo absolutně nic. No tak Hamáček je klasický případ, protože on byl mladý demokrat, to znamená, že on ani nedoštudoval kvůli politice, on študoval nějak vysokou školu a nedoštudoval to, protože dostal politickou funkci, no a pak už se živil jenom tím, že byl v té politice. No, podle toho. Já se jenom zeptám se vás, pane kapitáne, a teďka, abyste si zahrál, tady máte běžteckou kouli pomyslnou. Co si myslíte, že bude pan Hamáček vůbec dělat, až ho ve volbách lidi vymetou ze sněmovny? Celé sociální demokracii. Je schopen se nějak uživit, anebo dostane od svých loutkovodičů nějakou pěknou funkci v Bruselu? No, pokud říkáte, že sociální demokracie vymetou a nedostane se do parlamentu. Já to pevně věřím. Já se za to modlím taky. Tak bude asi dost těžký mu najít něco, co by dostatečně vynášelo. Takže tam potom platí, kdo na koho co ví, prostě klasický mezilidský odporný vztahy. Mrázkoviny, já tomu říkám. Jo, myslím si, že to je docela výstižná definice. Takže, vážení přátelé, poslední otázku položím, já si podívám, že tam ještě nepřišla nějaká. Ježišmarja, teď si mi to tady, to jo, tady je ještě jedna. Dobrý večer, pánové. Pane kapitáne, kam se chystáte vylézt na budouce? Ptá se Marian. Na budouce, no vidíte to. A ještě tady jedna potom. Tam, kam jsem se chystal vylézt, když jsem dojel do Tater, bohužel můj pejsek, jak já říkám, poslední pes, který hlídal státní hranici, tak bohužel mě pošel v Popradu 1.8., takže jsem se chystal vylézt na některý z tatranských štítů podle rady mého horského vůdce. Tam mám muže na Slovensku, ty v Tatrách můžu lézt, tam to dávám. Takže něco ve stylu hladový štít, jahňačí štít a podobně. Takže nic impozantního už nebude. Takže se jedná o, nás tady jenom upozorňuje paní Hana z Jižních Čech, že se nejedná o Petra, ale Zdeňka Ondráčka. Nevím, kde jsme toho Petra vzali. No vy. Ale povídáme si docela dobře. No. Ale Zdeňka. Jistě Zdeněk Ondráček, samozřejmě. Já ho mám tady na telefonu. Jistě, ano, já taky. Takže ještě tady máme další. To se nám povedlo. Nám Petr Děcka říká, kde skončí Hamáček, tak nám tady píše. Bude v lochu. Hamáček. Petr Děcka z Dětkasu. Pane Petře, kéž byste měl pravdu. Kéž by dal Bůh, jak říkáme my ateisti. Takže já myslím, že k tomu nemám co dodat a sdílím tyto názory. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s kapitánem druhého stupně, musím říct, námořním kapitánem. Nedáme si pokoj, mně se to líbí. Já jsem tady ještě námořního kapitána druhého stupně, ale ani žádného jiného neměl. Takže díky, že jste si na nás udělal čas a ono těch hostí teďka je nějak privela, jak to říkají bratě Slováci, takže se dostává na každého poměrně za delší čas, ale budu se snažit, abychom si zase popovídali, až budete mít zase nějaké zajímavé téma, třeba co se týče vašeho výcviku dětí po lezení na lanech a další takové návštěvy nějakých zajímavých míst, třeba jestli se nechystáte zase na Donbas. Ještě vidíte, přece jenom chystám se na Elbrus. Na Elbrus? Na to bych málem zapomněl. Nejvyšší hora toho, Asie. Nejvyšší hora Evropy. Evropy. Nejvyšší hora Evropy. Evropy. Takže se chystám 5700, tuším tak, asi. Ano, Elbrus. To už je to někde v limitu za tím, co jsem dal, takže aspoň budu mít vrchol, přibližně to, co jsem vyšel v Himalájích, kde to vrchol bohužel nebyl. Ale já věřím, že se tam vylezte, když tam za druhé světové války vylezl německý oddíl horských myslivců a dali tam Hakenkreuz, tak sakra, by tam nebyla naše vlajka taky. Ale jo, to Elbrus je relativně velmi jednoduchá hora, jo. Akorát, že dovede být, co se týče počasí, velice, velice zlá.
Tak až polezete na Elbrus, tak si s tom budeme povídat. Určitě rád přijdu. Tak jo, díky moc a vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání všechno. My si dáme nějakou, teď jsme se bavili o kamarádech, ale já nevím, já si myslím, že bychom si, pane Stadlere, mohli dát Je to chůze po tom světě, přejdeš jen druhý, jak to zpívá Honza Nedvěd. Honzu Nedvěda určitě. Tak si ho tam pustíme. Vážení přátelé, to bylo ze studia Beta všechno. Já vám přeji krásný poslouchání dalších pořadů a potom dobrou noc. Dobrou noc, děkuji za pozornost.